probíhá internetový kurz pro seniory. Spuštěno nové třídění odpadů ve Štětí. Štětské gymnastky soutěží mezi sebou. Konají se zápisy a přestupy fotbalistů. Dobrý den, milí televizní diváci. Připravili jsme si pro vás zajímavosti z našeho města. Vítejte u sledování čtvrtých zpráv kabelové televize Štětí. Odpady. Téma věčně živé. Někomu nahání husí kůži a přidělává vrásky, druhému slouží jako zdroj levné suroviny. V měsících jen nedávno minulých zaplavili Českou republiku odpady ze sousedního Německa a Rakouska a rozvířili i jinak poklidnou hladinu české politické scény. Nadělali starosti nejedné obecní samosprávě. A právě v tomto čase, zcela potichu, vyrůstá ve Štětí provozovna na jejich zpracování. Mají mít občané města strach, že by se zde mohla opakovat situace postižených obcí? Jaký dopad na město bude nová provozovna mít a co přesně se v ní bude zpracovávat, vám přiblížíme v následujícím příspěvku. Nerudovskou otázku, kam s ním, tedy se starým papírem a plastovými lahvemi, řeší všichni. Většinou končí na skládkách, ale ve výjimečných případech, jako je ten z naší reportáže, se uplatní jako cenná druhotná surovina pro další využití. Pro občany města Štětí je po dlouhá léta spojeno zpracování sběrového papíru s místní papírnou. Málo kdo však tuší, co je výstupem nové provozovny, která vyrostla pod Vinicemi. My se zabýváme výkupem druhotných surovin, to je sběrový papír, který zde vlastně se přivez jako netříděný a my ho přetřídíme pro firmu Mondi a Norské Skok. Pro Norské Skok se dělá ratingové třídy a pro Mondi kartonáška. Dodáváme ještě do Budějovic do papíren, do Novosadlic, do Německa, do Rakouska. To asi tak vše. Všeobecné obavy z dovozu odpadů ze zahraničí na základě špatných zkušeností z minulých let sdílí všichni občané. Odkud se vlastně starý papír sváží? Papír svážíme vlastně, se dá říct, celé republiky, ale převážně ze Severočeského kraje. A to jsou vlastně řetězce, některé podniky a ze škol. Nemusí se tedy lidé obávat nekontrolovaného dovozu odpadu a s ním i spojeného zatížení životního prostředí ve městě? Ne, absolutně ne, protože my se tady nezaobíráme. Tam to byl odpad, když to my děláme sběr jako druhotný surovin. Po několika měsíčním zkušebním provozu od letošního ledna zahájila firma trvalou činnost. V současné době zaměstnává 13 lidí, z toho 11 jich přišlo z pracovního úřadu a v horizontu poloviny roku firma plánuje přejít ze současného jednosměnného na dvousměnný provoz a tím i zvýšení objemu zpracovaných druhotných surovin z dnešních cirka 40 tun na dvojnásobek. Linka bude rozšířena o plastové lahve a folie. Ty se pak budou dále zpracovávat v závodě Silon v Čechách a zbytek vytříděných lahví většinou skončí dokonce až v Číně. Probíhá i příprava a instalace dalšího technologického zařízení. Chceme drtič, který vlastně je v současné době v výrobě a který vlastně budeme drtit jak dutinky, tak bychom chtěli provádět skartaci, která vlastně v současné době se nikdy neprovádí. Prováděla to papírna a v současné době snad české sběrny. A to asi všechno, to je v tom okolí. Práce s internetem je už v dnešní době běžná věc. Kurz pro seniory, pořádaný městskou knihovnou, čelí velkému zájmu. Je pěkné, že i ve zralém věku se naši seniori snaží sebe vzdělávat. A to, jestli v kurzu obstáli, nám prozradí další reportáž. Přišli jsme se podívat na internetový seminář do informačního střediska ve Štětí. Se mnou tady sedí Honza Kalous, který celý seminář vyučoval. Honzo, co si můžeme představit pod pojmem internetový seminář? Tak internetový seminář je vlastně takové seznámení lidí s internetem. Pod tím si můžeme představit
takové jednoduché ovládání internetu pomocí myši. To znamená, lidi se zde dozvědí, jakým stylem ovládat internetový prohlížeč, jak správně napsat webovou adresu, jakým stylem a kde hlavně vyhledávat informace, které přesně potřebují. Tento kurz je novinkou nebo už něco takového probíhalo? Jakási internetová výuka probíhala každoročně už v minulosti. Bylo to zaštítěno akcí Březen měsíc internetu, kdy mohl vlastně přijít každý jako teď a dozvědět se o internetu něco víc. Jak se vám tady dneska líbilo? No, líbilo se mi tady hodně. A stíhala jste výklad, pochopila jste, co se povídalo? No tak přiměřeně ke věku mému, ke starší dorostence, tak trošku jo. Já jsem koukala, pracovali jste s internetem, co třeba byste si mohla najít na tom? No, mě by zajímal horoskop třeba, teď jsem si zkoušela, no a nějaké adresy a nákupy a různý takový. A po kolikáte tady jste? No já poprvé. A přijdete ještě nebo už je plno? No je plno, já jsem byla jako poslední v posledním kurzu, tak teď nevím, jak to bude dál pokračovat. Tento kurz samozřejmě není určen pouze pro seniory. Seniorům jsme věnovali měsíc leden, jinak měsíci únoru máme připravený seminář pro tělesně postižené občany a březen je připraven pro maminky na mateřské dovolené. Jaká je spolupráce s našimi seniory? Spolupráce s důchodci je velmi příjemná. Je pravda, že se ze začátku počítače trošku bojí, ale to hodně rychle překonají a jakmile zjistí, že internet je v podstatě jednoduchá záležitost i pro ně, začnou jej normálně ovládat. A co teda bylo pro ně největší problém? Tak největším nepřítelem je pro seniory klávesnice, kdy musí hledat jednotlivá písmenka, pro někoho dokonce i myška, ale všem samozřejmě vysvětluji, že se praxí vypracují, takže potom na klávesnici nebudou muset ani koukat. Jak se mohou do kurzu lidé přihlásit a platí za něj něco? Důchodci bohužel už pro tento měsíc se přihlásit nemůžou, jelikož už máme všechny semináře vyplněné. Ale ocenil bych, kdyby se začali přihlašovat i tělesně postižení, aby se mohl utvořit na měsíc únor takzvaný zasedací pořádek. A řekni mi ty, co si myslíš, jsou teda schopni tady po tom kurzu, po té jedné hodině vlastně sednout k počítači a internet ovládat sami? Já věřím tomu, že pro třeba důchodce, které jsme tu teď měli, je ta hodina jistě málo času a sypu v úvozovkách na ně spoustu informací, ale internet je spíš o praxi, stačí vlastně vědět jenom pár základních věcí, jak se pohybovat v internetovém prohlížeči a jak třeba ovládat myšku a myslím si, že každý si k tomu najde svůj vlastní způsob využití. Ty jsi říkal, že v březnu tady budeš mít maminky na mateřské dovolené. Myslíš si, že v dnešní době taková maminka není schopná ovládat internet nebo sama, že už to dávno neumí? Tak já si myslím, že určitě je spousta maminek, které internet už běžně používají, ale vzhledem k tomu, že těch domácností, kde internet už mají, tak je pořád, řekl bych, málo, tak tento seminář je určen právě pro ně, pro lidi, pro maminky, které internet a ani počítač pořád doma nemají. Jsem rád, že o tyto semináře je velký zájem a doufám, že tímto lidem bude internet užitečný v běžném životě. Takže se nebojte a přijďte se do informačního střediska přihlásit. Vysíláme online. www.štětí.cz Vraťme se ještě zpět do předvánočního období. V tomto čase trenérky oddílu sportovní gymnastiky připravily pro své svěřenkyně gymnastický čtyřboj. Děvčata předvedla rodičům výsledky svého celoročního snažení.
Sport ve Štětí není jen fotbal, ale i velmi početná sportovní organizace Asociace sportů pro všechny. Její součástí je i oddíl sportovní gymnastiky, který pracuje ve Štětí přes 20 let. Děvčata se scházejí pravidelně každé úterý a čtvrtek od 16 do 18 hodin v tělocvičně základní školy v Ostrovní ulici. 11. a 13. prosince štětské gymnastky bojovaly mezi sebou o co nejlepší umístění. Dívky byly rozděleny do dvou skupin, přípravky a mladších žákyň. Celé závody zahájilo cvičení na hrazdě. Nejprve jednoduché cviky nejmenších holčiček vystřídali náročnější cviky starších dívek. Kladina je obávané nářadí všech gymnastek. Vyžaduje velkou koncentraci a hlavně udržet rovnováhu na ploše široké 10 cm. Sestavy na koberci si děvčata většinou připravovala sama. Povinné prvky, které musely být ve cvičení zařazeny, prověřily úroveň výkonu gymnastek. Závěrečný přeskok měl rychlý spád. V tomto dynamickém cvičení je zapotřebí rychlý rozeběh a energický odraz. Děvčata si připravují dva skoky, skrčku a roznožku. Teprve těsně před závodem se vylosuje daný skok. Tohoto důležitého kroku se zhostil nejmladší divák. Vylosovaná roznožka udělala radost všem závodnicím. Na gymnastických závodech jsme viděli jenom děvčata ze Štětí. Proč jste nepozvali třeba děvčata z Litoměřic nebo z Roudnice? V Roudnici cvičí děvčata na vyšší úrovni a děvčata v Litoměřicích, jejich kolektiv se rozpadl a proto, aby děvčata měly nějaké porovnání mezi sebou, jsme uspořádali závody u nás ve Štětí. A zúčastní se děvčata ještě nějakých jiných závodů? Ano, ještě v březnu příštího roku proběhnou závody ASPV, kde se zúčastní teda i jiná družstva z okresu. A jak závody dopadly? V kategorii přípravky zvítězila Bára Zedníková, druhá byla Natálka Procházková a třetí místo obsadila Alenka Lonská. Vítězkou mladších žákyň se stala Hana Šťástková. Stříbrnou medaili si odnesla Lenka Nešlehová a bronz získala Zuzana Barčiaková. Vám dneska soutěžila všechna tři děvčata. Jak se vám líbily jejich výkony? No, já jsem maximálně spokojená, vydali ze sebe, co mohli. A dneska závodila i ta nejmladší, bude závodit i příští rok. No pak, když ji vezmete do sboru, do vašeho kroužku gymnastického, tak bude. A nevadí vám, že někdy přijdou děvčata unavená, potlučená? No, jim to nevadí, tak mě to nevadí taky. Zvláštní kategorii tvořila Michaela Janku, která má vyšší výkonnostní třídu a soutěžila jen sama za sebe. Zúčastnili jsme se i soutěže ASPV a tam naše gymnastky byly velice úspěšné. Ano, zúčastnili jsme se republikového kola, kde naše cvičenka Míša Janku skončila na 5. místě. Ty sama si také cvičila gymnastiku, vzpomínáš na to ráda? Ano, vzpomínám na to velice ráda, dalo mi to hodně do života a každému bych doporučovala, aby se do vyššího věku zúčastňoval cvičení a doporučuji každému, aby se zapojil aktivně do sportování. A myslíš si, že gymnastika ve Štětí má nějakou budoucnost, že má nějaký význam, když se třeba nezúčastníme nějakých vyšších závodů? Každý pohyb je určitě zdravý a všestrannost, která ke gymnastice patří, je určitě vhodná pro všechny věkové kategorie dětí. Nejmladší fotbalisté ve Štětí se již těší na druhou polovinu sezóny, kdy obléknou své nové dresy. Využili je pouze jednou a hned jim přinesli štěstí. Ke konci podzimní sezóny loňského roku získal štětský fotbalista Lukáš Jakl pro své spoluhráče novou sadu dresů díky svému vítězství v soutěži s firmou se sportovním vybavením. Velké štěstí jim přinesli hned v zápase s Roudnicí, kde vyhráli vysoko 7-2. V zimní přípravě jich moc naši nejmladší hráči neužijí. Jejich trénování je nyní zaměřeno do tělocvičen a hal. A protože se již blíží druhá polovina soutěže, oslovujeme touto reportáží všechny malé chlapce i děvčata. Určitě máte nejvyšší čas přihlásit se na fotbal a zapojit se k úspěšným hráčům Kopané ve Štětí. Čekají tu na vás krásné nové dresy.
Pozvánka na myslivecký ples udělala poslední tečku za vysíláním tohoto týdne. Mějte se hezky a někdy příště na viděnou. Vítejte při sledování prvního motor typu nové sezóny 2008. Dnes si představíme mimo jiné dva nové vozy DTM pro české okruhy a nejen to. Bohemia Racing Team už má připraveny nové zbraně pro novou okruhovou sezónu. V dílnách v Uherském Brodě přibyly dva nové vozy Audi A4 DTM mladšího modelového roku 2005. Oba už jsou opatřeny týmovým zbarvením a mechanici je připravují na první jarní testování i závody. Tak záměry jsou zlepšit se v rámci českého mistrovství, to znamená odvést nějaké ještě lepší výsledky, než byly v letošní sezóně. Ta letošní sezóna bylo, řekněme, jakési seznámení s technikou DTM, kdy jsme pracovali na tom, aby jsme měli všechno vybavení, aby jsme to všechno zvládali personálně, co se týká nastavení a podobně. A teďka teda děláme další krok, to znamená, máme dvě o rok zase novější auta a prostě chceme jít dál. Ta sezóna, myslím, na to, že to byla první sezóna s takovým vozem, dopadla výborně, byly tam i zlaté medaile, byla tam zlatá tečka na epilogu. Určitě jsme s tím výsledkem spokojení. Naším cílem nebylo vyhrát, prostě naším cílem bylo úspěšně zvládnout tu techniku a to se nám snad podařilo. Ty výsledky snad za to mluví, znamená tři vyhrané závody vlastně za tu sezónu. Ten závěr, určitě 6hodinovka v epilogu, byla velká zkouška, jsme moc rádi, že tam se to podařilo. Doufám, že to bude jen lepší. Jaký je rozdíl Audi DTM modelový rok 2004 a modelový rok 2005? No, předně základ je, že je to úplně jiné auto. No, oni vlastně tady s tím autem 04 postavili první auto DTM, že předtím bylo STčko, takže toto je vlastně něco, na co přišli první a potom z toho vyšli a postavili podle toho druhé auto, ale už těžiště jinak hlavně. Všechno je u středu auta a teď šli s váhou dolů, to znamená ramena tenčí, ale funkčně jinak přišrubované do jiných míst a tak dále. Další věc, že to mají měnitelné spodní rameno, takže geometrie je velice, nebo dalo by se říct, ve větším rozsahu je tady u toho auta. Čili ty nastavitelné věci, co měli tady u toho auta, jsou tady znásobené. A jinak je to prostě hodně o aerodynamice. Tady se si vyhráli s vedením vzduchu všude a prostě mají ho tam, kde ho chtěli mít a ty výdechy. Prostě aerodynamika tady na tom autě je daleko dál, než byla u prvního modelu v podstatě. V nové sezóně pojedou pouze dva nové vozy, anebo i třetí starší? V českém mistrovství by se měly objevit dva nové vozy, třetí starší vůz by měl startovat v zahraničí. V této chvíli ještě není úplně přesně vyjasněný, kde a v jaký míře a jestli se objeví případně tady v Čechách. Je to všechno ještě v jednání a je prostě teď brzo. Máte nějaké odhady, o kolik by mělo být nové Audi rychlejší? Netrufám si říct, my jsme s tím ještě nejeli, ale myslím si, že určitě je tam krok veliký, ale abych si troufal odhadnout, kolik, a teď záleží ještě na každém pilotovi, jak se s tím srovná, že? I když to jsou mladí kluci, jestli pojedou ti, co jeli v loni, takže tam problém asi nebude. Ti si myslím, že se zrychlí a okamžitě s jakýmkoliv prvkem, který jim pomůže v tom ovládání auta. Vy jste vlastně nechali svést několik mladých jezdců minule, teď jich budete potřebovat ještě dvakrát tolik, takže určitě se rozhlížíte a bude teďka problém najít ty správné. Tak jednáme s několika jezdci, jak z Čech, tak ze zahraničí, o tom startu v příští sezóně. V této chvíli zase prostě je to před, řekněme, dvěma měsíci necelými skončila sezóna. Do nové ještě zbývají další 4 měsíce, to znamená, ještě nějaký čas je, ale prostě jednání jsou v plném proudu. Určitě máme kde vybírat, protože jsme v loňském roce si ho zkoušeli
několik velmi rychlých a schopných pilotů. Je to otázka, jak se podaří se skládat kalendáře těch jednotlivých pilotů, sladit ty programy. Je to otázka taky, koho nám případně Audi nanominuje a doporučí a tak dále. Takže uvidíme, je to všechno jednání, jako je kde brát, je kde vybírat a je otázka toho, s kým se dohodneme finálně na celou tu sezónu. Jsou letošní cíle už i na titul? Ano, určitě v letošním roce bychom chtěli bychom samozřejmě se posunout, to znamená nevyhrávat jednotlivé závody, ale vyhrát jich převážnou většinu a cílem je získání titulu. Je otázka, jestli se nám podaří získat titul ve sprintu, nebo ve vytrvalostním, anebo celkový. Jsou tam prostě teďka tři tituly, kterých je možný dosáhnout. To znamená, uvidíme. Určitě konkurence teďka hodně zbrojí, protože prostě se cítí ohrožená a vidí, že prostě ty možnosti tam jsou, takže nebude to určitě jednoduchý, ale rozhodně chceme prostě zase výsledky zlepšit, to znamená vyhrát ne jednotlivé závody, ale nějakou většinu. Velký projekt se rodí také ve Šternberku. Týká se jezdce Milana Kašpárka, vloni absolutně čtvrtého v evropském poháru FIA v závodech do vrchu. Ovšem se slabší Fabii, byť výborně naladěnou v dílnách Michel Motorsportu. Také tento jezdec pojede s vozem DTM, konkrétně Audi TTR DTM. Na domácích i evropských kopcích se tak v příštím roce pokusí bojovat o nejvyšší příčky v kategorii cestovních vozů. Také Milan Svoboda plánuje přestup do rychlejší formule, i když zatím tají podrobnosti, takže se můžeme těšit. Vrchařské mistrovství Evropy odstartuje v závěru dubna tradičně v rakouském Rechberku a tuzemské pak o týden později v Náměšti nad Oslavou. Brněnský okruh by měl pak zahájit sezónu po rekonstrukci dráhy v polovině května akcí Motojaro. Letošní sedmý ročník zimního vytrvalostního závodu Motokár s názvem Kočka Cup se jel na dráze v severočeské Sosnové a vyznačoval se rekordní účastí téměř 50 posádek a jejich vyrovnanými souboji. Na startu se sešla pestrá směsice nadšenců od známých jmen z různých motoristických disciplín až po hvězdy showbiznisu. Mezi účastníky bylo několik předních motokáristů i třeba členové okruhového týmu MM Racing Martina Mackého. Do motokáry ale tentokrát usedli i jeho mechanici či třeba šéf týmu Macké starší. Absenci sněhu v prosincovém termínu tentokrát pořadatelé účastníkům 3 hodinovky vynahradili pokropením závodní dráhy, takže výsledek v podobě ledovky se dostavil velice brzy a znásobil tak ještě náročnost a atraktivitu tradičního klání. Hodiny a vzájemné kontakty se konaly snad v každém kole a přihlížející se rozhodně nenudili. Zasloužené, ale i očekávané a povinné vítězství si po vyrovnaném výkonu vybojovala posádka Joka týmu ve složení Patrik Hájek, Libor Toman a Nicky AM. Vítězné trio stihlo během časového limitu odkroužit 177 kol a téměř po celou dobu se za ním držela druhá týmová posádka stejného týmu ve složení Jan Midrla, Radim Maxa a Richard Chlad. V závěru závodu však měli smůlu a po kolizi s jedním z opozdilců je předstihla a na třetí místo odsunula posádka Choftrans v sestavě Tomáš Petr, Ivo Polášek a Zdeněk Navrátil. Připomeňme, že Patrik Hájek letos dokázal vybojovat třetí místo v jednom ze závodů mistrovství Evropy KZ2. Vítězil v mezinárodním finále AC Kart 125, byl čtvrtý ve světovém finále Super Rock 125 a v německém mistrovství KZ2 mu patřila celkově 5. příčka. Libor Toman zase na sebe upozornil několika výbornými výsledky v italských závodech KF2 a v kvalifikaci mistrovství Evropy dojel čtvrtý. Odměnou pak je první opravdu profesionální smlouva českého jezdce s lídrem světového kartingu, italskou firmou Birel.
Kočka Cup, nazvaný nikoli podle přihlížejících koček, ale podle pořadatele akce, je tradičním zakončením sezóny. Od února se celý kartingový kolotoč pro naše nejlepší motokáristy roztáčí na novo a snad bude sezóna z českého hlediska opět úspěšná. Fanoušci běhlastného Dakaru, ale i jeho přímí aktéři, kteří se celý rok těšili na lednový start tohoto maratonu, skončili v šoku. Nejočekávanější ročník s největší jezdeckou účastí a s nejslibnějším závodním polem historie. Letos navíc s důstojným českým zastoupením nejen v kategorii traku, ale ve všech dalších kategoriích, byl den před startem zrušen. Jak je ostatně jistě všem fandům všeobecně známo. Letošní ročník přitom měl být ve znamení obrovské technické obrody. Jenže technika se nakonec vůbec nedostala ke slovu. Mimochodem, během 16 dnů na 100 posádek kamionů, 200 posádek terénních aut a 265 motorkářů mělo čekat 15 etap, jediný den volna a celkem 9273 kilometrů. Mělo to být o 1300 kilometrů více než před rokem. Nakonec však nikdo neujel ani jediný kilometr, tedy nepočítaje ty v běžném provozu na start rally. Příčinou byly hned dvě krvavé události v období vánočních svátků, a tedy krátce před plánovaným startem. Konvoj měli v problematické Mauretánii po smrti 4 civilistů a posléze 3 vojáků hlídat 2000 zdejších policistů a pomáhat jim měli další 2000 dobrovolníků. Přesto byl nakonec Dakar z bezpečnostních důvodů zrušen. Extrémně dlouhá trasa závodu by se zřejmě nedala ani tak uhlídat. Škoda také, že pořadatelé, kteří problém bezpečnosti účastníků řešili již několik dní od 22. prosince, nechali všechny posádky přijet až do místa startu, tedy do Lisabonu. Některé již prošly i technickými přejímkami, aby ta katastrofická informace přišla až 4. ledna. Náklady na straně závodníků a týmů jinak mohly být přece jen mnohem menší. I když i tak zde stále zůstávají především nesplněné sponzorské smlouvy a celkové ztráty jdou do milionů eur. Některé menší týmy to může i zcela zničit. Nicméně veškeré plány jsou nyní k ničemu. Vůbec se netuší, jaká bude další budoucnost věhlasného Dakaru a zda se jeho jubilejní 30. ročník ještě někdy uskuteční. Hovoří se o tom, že celý závod by mohl být přestěhován na jiný kontinent. Je tu například Tunis, Dubaj, Asie, ale rovněž Jižní Amerika. Mohla by být také oprášena myšlenka obnovení závodu ze západu na východ, nazvaného Transorientale, který by měl vést z Petrohradu do Pekingu. Kolegové a soupeři z Kamazu prý už Tatrováky dokonce pozvali. Takže připravená závodní auta a motocykly snad brzy najdou nějaké jiné uplatnění. Zrušený Dakar jistě není dobrým startem do nového roku, ale věřme, že je to poslední černá kaňka nad startující motoristickou sezónou 2008. Již 26. ročník rakouské EQN Rally za účasti 106 posádek z 9 zemí se konal o prvním lednovém víkendu a zahájil mimo jiné i český velký mistrák v rally. Výborně do soutěže vstoupil zlínský Pavel Valoušek s Lancerem Evo 9, když vyhrál obě úvodní RZ-ty a ujal se vedení s náskokem 24 sekund. Prakticky jedoucí loňský vítěz Václav Pech také s Lancerem postupně zrychloval a do noční přestávky již vstupoval pouze se ztrátou 6 sekund na Valouška. Velmi dobře si alespoň zpočátku vedli také všechny 4 vozy kategorie S2000. A výborně si vedl také místní matador Ernst Haneder, jinak povoláním pekařský mistr, který měl namířeno na stupně vítězů. Nakonec ale v sobotu hodně ztratil v závěji.
Diváci se prý nemohli rozhodnout, kterým směrem jej mají vytlačit, a tak ztratil 5 minut. V sobotu se dvakrát jela mimo jiné i královská RZ-ta v délce 28,5 kilometru. Většina rychlostních zkoušek se pak alespoň při prvních průjezdech jela na sněhu. Hodně důležitá tak rozhodně byla volba správných pneumatik. Druhý den hned na první zkoušce dne předhonil Václav Pech Pavla Valouška, který sice kontroloval nejlepším časem, ale na obou následujících rychlostních zkouškách se loňskému vítězi podařilo vypracovat dostatečný náskok 3/4 minuty. A ten již zkušeně udržel. Dvojnásobný český úspěch v cíli doplnil Pavel Valoušek. V závěru se na stupně vítězů dostal i zkušený Raimund Bauschlager, také s Evo devítkou, který tak bral plný počet bodů do rakouského mistrovství. Mimochodem, Pech vyhrál 8x, Valoušek 5x, Passonen 3x a Rakušané Haneder a Gassner oba 1 RZ. Z našich pak ještě 7. dojel Karel Trojan a 9. Václav Arazin, oba slensry. Za zmínku jistě stojí i velmi slušné finanční odměny v celkové výši 53 tisíc eur. Vítěz Pech se kromě bodů mohl radovat z peněžité odměny 15 tisíc eur, čili zhruba 420 tisíc korun. Naopak smůlu měl Jaromír Tarabus s Danem Trunkátem, kteří se premiérově představili s Puntem S2000. Drželi se v první desítce, ale krátce před koncem soutěže havarovali a museli se zařadit mezi více než 40 odstoupených posádek. Mezinárodní mistrovství bude pokračovat až téměř po 3měsíční pauze o posledním březnovém víkendu Valašskou rally a o 2 týdny po ní bude následovat Rally Šumava. Ve slovenské Žarnovici se hned o prvním lednovém víkendu v neděli 6. ledna konala úvodní akce sezóny, tradiční již 5. Autoslide, což znamená závody automobilů na ploché dráze. Jezdecká účast byla velmi slušná, přičemž závodníci byli rozděleni do několika divizí, především na dvojkolky a čtyřkolky, tedy vozy s pohonem jen 2 nebo všech 4 kol, ale také na kategorie Bugin. Svoji kategorii měli i motoristické naděje, a to junior. Mladíci se navíc představili nejen v takzvaně plechových autech, ale rovněž v junior Bugy. Akce se mimochodem zúčastnilo i několik výherců, kteří uspěli v soutěži našeho pořadu a pořadatelské agentury a získali od nás vstupenky. Divákům i našemu štábu sice poněkud komplikovalo život noční sněžení a předpovědi hovořili i o velkém náledí, ale nakonec se vše s českým i slovenským silničářům podařilo celkem slušně zvládnout. A třeba na téměř 250-kilometrové trase z Brna do Žarnovice nebyly žádné větší problémy se sjízdností. A to sněžilo od nočních hodin i po celý den. Také zpáteční cesta se dala zvládnout, i když bylo lépe v provozu ani náhodou neskoušet styl, jakým zatáčky projížděli závodníci. A ti se vesměs snažili, ať již startovali s jakýmkoliv vozem. Z nich jistě těšil právě závodníky. Navíc, když ředitel závodu po posouzení zmrzlé trati při tréninkových jízdách povolil jezdcům použití hrotů na pneumatikách. A o správnou volbu pneumatik či hrotů v nich zde šlo především. Ve všech třídách pak rozhodně byli vidět i čeští jezdci,
kteří společně se slovenskými tvořili největší část startovního pole. Přijeli ale také Maďaři, nebo třeba výborný Peško z Lotyšska. Platí to především o mistrovi Evropy v rallycrossu Tomáši Kotkovi, který vyhrával všechny své rozjížďky a nakonec ve finále podlehl jen trojnásobnému vítězi Karlu Šedivému, který byl opravdu výborný a opět nepřekonatelný. Ve čtyřkolkách zase tradičně královal Josef Zimmermann s Toyotou Corollou, který obhájil loňské prvenství. Dobře si ve stejné třídě vedl také náš rallycrossař Josef Petrik s Fordem Focus a nechyběl ani soutěžák Igor Drotár z Octavii WRC. Ten však nakonec v finále nezvládl a dojel s vozem, který by měl mít na prvenství až jako poslední. V Buginách zase nejvíce zazářeli Martin Švábenský a Boris Vaculík. Junior Bugy zase třeba Marek Sekanina či Tomáš Pospíšilík. Celý závod skončil finálovým společným závodem dvou nejlepších dvojkolkářů a dvou čtyřkolkářů. Dvoukolkáři měli výhodu startu z první řady a Karol Šedivý vůbec nezaváhal a nedal soupeřům s favorizovanými vozy šanci. A také Tomáš Kotek po velkém boji, především s Zimmermannem a jeho Corollou, znovu zazářil, když dokázal udržet celkově druhé místo. Tajemství rychlé jízdy Šedivého i Kotka spočívalo podle našich informací především v pneumatikách. Oba si na akci pořídili špičkové pneumatiky z Hroty od týmu Jana Kopeckého, který v loni skončil celkově 12. v mistrovství světa v rally. Autoslide 2008 se rozhodně vydařila a mohla by být inspirací i pro další pořadatele, i třeba v Česku. Po mnoho let patřil k úvodu motoristické sezóny halový Arena Cross v brněnském Rondu. V loni se akce nekonala, protože pořadatelé závod uspořádali na místo Brna v Praze, ale dobrou zprávou pro fandy této akce, při níž bývalo Rondo často vyprodáno, jistě je, že závod se v polovině ledna uskuteční opět v Rondu. Vy chcete tentokrát dát šanci spíš domácím jezdcům, než nějakým americkým hvězdám, které je zastíní totálně? Je to trošku jinak. My bychom chtěli zase velké mezinárodní závody, ale skutečností je to, že bychom chtěli sem přivést jezdce, kteří budou trošku vyrovnaní té naší špičce. Je to skutečně nefér, když tady přijedou rozjíždění Američané nebo Francouzi, kteří mají v nohách 20 závodů a naše špička odjede v lednu jeden přípravný závod ve Volanech, takže určitě mezinárodní závod za vynikající účastí z Evropy, ale jezdců, kteří by soutěžili s Petrem Bartošem, Petrem Kuchařem, Mirkem Kučírkem a dalšími. Pořadatelé se sice museli vypořádat s odchodem hlavního sponzora, ale Rondo 2008 se uskuteční. A to již v pátek 18. a v sobotu 19. ledna. Mezi první tuzemské rally a motoristické akce nové sezóny vůbec patří také letos mezi fandy i jezdci oblíbená stopa. V loni se jela v téměř ideálních zimních podmínkách, i když nasněžilo až právě těsně před startem a další den prakticky v místě konání, tedy na Valašsku, zase roztálo. Počasí ani letos, kromě horských oblastí, zatím příliš mnoho sněhu nepřineslo, takže se po řadě sněhově velmi vydařených ročníků možná letos pojede spíše bez sněhu či ledu. Ale to jistě nevadí, i když právě rozevlátá jízda na sněhu má své kouzlo. Připomeňme, že soutěž ve stopě valašské zimy je určená pro amatérské posádky a její atmosféra je skvělá. Proto není divu, že také letos je už řadu týdnů takzvaně vyprodáno a 130 míst ve startovní listině valašského Monte Carla je již dávno obsazeno.
Termín závodu je naplánován na sobotu 26. ledna a start prvního jezdce bude v 8 hodin ráno. Startující poměří své síly na 4 RZ, přičemž každá se jede dvakrát. Celá trať měří asi 35 ostrých kilometrů. Konkrétně se jedou osvědčené RZ Škola, Pará, Kraková a Hvozdná. Dlouhé zhruba 4 až 7 kilometrů. Úvodní slalomová zkouška Škola má ovšem jen zhruba 300 metrů. Mezi množstvím vozů na startu bývá zastoupena většina značek s různými druhy pohonů. Nejvíce šancí na úspěch pak mívají logicky právě čtyřkolky, což se také potvrzuje ve výsledkové listině. Nyní na přelomu roku si můžete zasoutěžit o nástěnný kalendář fotografa Martina Vidourka z prostředí mistrovství světa v rally. Stačí správně odpovědět na následující otázku. Který z českých jezdců byl nejúspěšnější v kategorii mistrovství světa juniorů 2007? Za A. Filip Schovánek, za B. Jan Kopecký, za C. Martin Prokop. Stačí neváhat a napsat nám na adresu soutěž@motormix.cz nebo poslat SMSku za běžnou cenu na číslo 732-223456. Kromě odpovědi je nutné uvádět i celé své jméno a poštovní adresu. To je z prvního letošního Motortipu úplně všechno. Doufám, že si nás pustíte zase, takže brzy na viděnou. V měsíci lednu zahajuje svou činnost v Roudnici nad Labem klub Zdraví, a to ve spolupráci s Městským úřadem Roudnice nad Labem. Funguje na základě setkávání zájemců o zdravý životní styl, zpravidla jednou za 2 týdny. Posláním klubu je pomáhat lidem uplatňovat principy vyváženého zdravého životního stylu, a to praktickými ukázkami vaření, ochutnávkami jídel, semináři a dalšími různorodými aktivitami, včetně setkávání s odborníky. Otevření klubu Zdraví proběhne v pondělí 21. ledna v 18 hodin v prostorách Roudnického domu dětí a mládeže Trend ve Školní ulici. Téma večera Pojďme změnit svět a začněme u sebe otevře host Roman Uhrin, zakladatel klubu Zdraví v České i Slovenské republice a autor několika úspěšných vegetariánských kuchařek. Vstup je volný. Máte-li tedy chuť poznat pravé hodnoty života vedoucí ke komplexnímu zdraví vaší osobnosti, může být Roudnický klub Zdraví něco pro vás. Rozhodl jsem se nekouřit. Jedná se o první profesionální kurz tohoto druhu nejen v Roudnici nad Labem, ale také v celém našem kraji. Povede jej předseda Společnosti pro prevenci nemocí a přední odborník pro léčbu závislostí na tabáku dr. Josef Čupka a ředitel Institutu životního stylu Josef Bajuš, který je zkušeným lektorem a patří také mezi naše nejlepší motivační řečníky. Pomocí nejmodernějších léčebných prostředků, praktických a konkrétních rad i společné motivace, tak můžete i vy v tomto roce konečně začít nový život bez závislosti. Přinese vám to hmatatelné zlepšení vašeho zdravotního stavu, nemalé finanční úspory, posílení vašeho sebevědomí, ale hlavně nepřekonatelný pocit znovu získané svobody. Kurs Rozhodl jsem se nekouřit bude probíhat v sále Roudnické městské knihovny vždy od 18 hodin. První setkání se uskuteční již ve čtvrtek 31. ledna. Kurs bude dále pokračovat ve dnech 5. až 8. února, v pondělí 11. února a ve středu 20. února. Podrobnější informace mohou zájemci obdržet také na telefonním čísle 608 826 877.